Dobrý den, já jsem Šitemon Sudovský a tohle je písnička pro mou manželku Janku. Tohle je pro tebe. Bude s mým stehnem hrází i prdelí, to aby chlapi z léčebny věděli, jaká si stará blbá kak Queen. Ukaž mi fotky, kde tě podvádím. Jsem totiž zamluvený básník, zamluvený básník, zamluvený básník, zamluvený básník, zamluvený básník, zamluvený básník. Všem ženám strkám jazyk až do krku. Mám totiž schizofrenní poruchu. Ty myslíš jazyk přímo do prdele. Lízej tu díru a tvař se veselé. Nebo tě možná z okna vyhodím. Kdo ví, víš, já jsem debil. Jsem totiž zamluvený básník, zamluvený básník, zamluvený básník. Jsem totiž zamluvený básník, zamluvený básník, zamluvený básník. Konsenzuálnost je pro mě cizí slovo. Ohmatám všechny děvky okolo. V silonkách už mi zastvrdne pero. To aby se za něj zatahalo. Jsem totiž zamluvený básník, zamluvený básník, zamluvený básník. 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 A teď vám povím příhodu, po které zase budu hodný strejda. A vy úplně zapomenete na to, že jsem z mé manželky udělal kak Queen a jak jí hrozně podvádím a jak obtěžuju dívky okolo a jim se to vůbec nelíbí, ale já jsem hodný strejda, který má zajímavé historky. Tak já jsem byl takhle jednou v psychiatrické léčebně a on mi povídá, doktor, měl jsem máme pacienty, kteří se snaží věřit v Boha a trápí je, že ztrácejí víru v něj. Ale vy to máte nám jednodušší, vy jako vládce světa, vám stačí věřit si jenom sám sebe. Ty jsi stav, všichni zapomněli, já jsem slavný, aby mě si úplně nula, poslouchej, úplně nula si. A tak mi navál svůj důchod, protože já mám teď celkem velké výdaje, víš jak? Sám na sebe. Jsem totiž, já jsem totiž. Zamluvený básník, zamluvený básník, zamluvený básník, zamluvený básník, zamluvený básník.